Takhle. Wait, what? And what happens? Jejda. Co jsi provedl zase? Fix. Hele. A sedni. Ale odpinknul jsem ji někam do brze. Co? Co to bylo? Jo. Šikana. Jebole, to je krve. Pane vděv. Co to bylo? A ještě spadne řídí. Zakopnul prostě. Nope. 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 Virgo. Let neexistuje tato hra, nemůžete tady bruslit. Also me. You shall not pass. Wee, I wanna fly. No. What? You turn. Oh no. Co to bylo? Mířil jsem, jdu smířit. Jo, něco to dělá. A, co to je? Bye, have a great time. A leč, zkus. What? Počkej, možná to bude takhle fungovat. Zkus teď. Jo. Ono mi to jde tam, kam míří. Yep. Můj transport unlock. A může jít zatlačit. Nashledanou. Co? Já se nevěděl, že tahle hra může nabídnout ještě víc srandy než předtím. Ale taky funguje. Jenom mě to zajímá. Čau. Hello. Myslíš, jak to funguje jako v kódu? Netuším, jako jak v tom kodu je, jako prostě. To jsi zmizel. Jsem projel zatím. A to jsem box, ale nic se nestalo. Zkus hitnout ten jump. Ok, tak. Takhle. To si děláš prdel. Jo, nebo co? No, Jako reálně by mě teď zajímal ten kód na tohle, jakože kvůli kterému kódu to funguje. Jako 105 co? Joj, sorry. Co to bylo? Nope. toho? A toho? Whee. Ahoj. Yes. Čau. já tě ani nevidím. Whee. Ty hází tak vysoko. Já si taky padák na Pojď. to bylo. Fuj. Kam letí? Já můžu. Tak ne. Jau. Grafiku a 30 FPS. A to byla damage, aha. Jaj, kde by ještě mohlo být nějaký vtipný místo? Tady o ty kameny třeba. To nebyl kamen. Prostě zmizel. On zmizel. Vidíš, že to Ty nedá. vole, úplně takový super hero landing. To je NPC? Co, jaký NPC? Před náma? Já nevidím žádný NPC před náma. Tam toho. Je tam, a jo. Asi se kvůli nám tady rozpráčil se prostor. Jsme rozbili celé. Kameny jenom. Oh, to je taky, ok. OK, Takže jaký smooth. pojď. Chtěl zmínit. Why you bully me? You don't fall on that. Vidíme, přímo ke mně Míše včel.
Aha, ale mám problém. Okej, no dobrý. Tak chceš úplnej čurák! Sorry. Klasická takováhle ta, co jsme skákali. Čau. Hello. Počkej, to všechno? Jsem na střeže, let's go. Jej, to byl misklik, pojď zadí, to byl misklik. Oh shit, ale rychle. Jo. What? OK. Já nevím, jestli... Respektive to tam běhnu. Zachytil a takový... Jo, byla to náhoda, možná. To prostě jako... Na tady to... To je kunda, to je debil. No. Nope. tak já jsem tady vrátý. Já umřu. Ne, neumřel jsem, nevím jak jsem to provedl. Spal jako to. Off you go. Oj. Uj. Ahoj, mám tady Jo. tunel. Tak nás slyšel. Ne, tak ty schody to dělají, aha. Show me the magic. Jaj, Nechci? Asi? zatím. Nope. Vyšel jsem schody. O? Nebo? Co tam? Yes, hello, motherfucker. Wow. Bum. Jsem to viděl, že jsem spadl po zádu. Ale vlastně. Maře. Nezničit jenom silnýma vozidlama. Počkej, se další schody. No, zkus. Jsem jistotá. Fajn. Jau, ten taháč, tak na to jsem spadl přesně do skrokem. A zlepšit. Jednou jo. How I kill you. You did. You murderer. Whee! Blum. Mám tam zase mezera totiž. Link. 3, 2, 1. OK, to by to střelo do Hamley. My back. Oh, my back. Minus hlava, minus záda. Ale Jo, co se stalo? Ne, mě to prostě nejde, kde to bude. na tři dodávky, možná to přerazí, kde jsem pro. Jdete dva? Tak pojď ty. To je jedno, ne, pojď ty. Pojď ty. Jde. Uj, ready? Tady, go. Whee! Ne, doletěl jsem, ale jo, doletěl jsem kousek dál za ten potáž. 3, 2, 1. Wow, jo. Já jsem to přijel o dva. Něco. Mně se seklo to světlo. Vládě. Good luck se nebo. Proč je ta motorka? Neboj, jeď. Jop, a on doletěl jsem nahoru. Jop. Ale zase mysnul, ale trefil jsem ten. Lol. Ui. Eat it. Můžem? Čau. Tak já jsem Kde je to je motorka? Normální. Stop. Zakopal jsem. Kam jsi odletěl? Tebe to zabilo? Aha, můžu? Já tam vidím tu krev. Co to bylo? Uj. Jo. Doink. Oba dva. Taky zastřel.
Vertický kon. Zde je. Vej, a mám... Bude? Volata. Musím sem. No, Můj back. double kill. Tak to ne. Kde je tvoje motor? Je schovaná. Ahoj. Okej. Tady zkusíme. Joj, sorry. To jsem nechtěl. I'm a Jesus. Yes. Do it. Oh. 3, 2, 1. Ne, já. 3, 2, 1. Než. No. Bye. Letíš. Na parkovišti jsem zaparkoval. Urgun. I was parking. OK, to je docela dobré. A do hrobu přímo. Mám to i kytičky, Nevermind. Uj. Nice. Nope. Těsně. Já jsem ve stromě. No jsem padl. Co nahoře? Tak po těch schodech nahoře. Ne, Do prde. vadí. Ještě mě vzduchu. Já neotevřel ten padák, ale střílel jsem místo toho, prostě to pistolou. Ahoj, Grom. You underestimated my power. Don't try it, Misha. No. Kde? No. Tam jsem to. Oh shit. Aj, Počkej, snad. Well, Grinch, zachráně Misha. už to vidím. Oj. Mě akorát. He fell. My back. Ahoj. Co tady ty? Kokot. Ajzo. Yes. Wow. Jo. Skoro. A tam to hlavu. Aha. To vlastně taky fakt, co? Jo. Well. To dostanem. A to Dostanem. můžeme vyletět na auto. Ano. To jsem... Dík. Jo, já jsem byl křivej. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. No. Boink. Ahoj, Láďo. Oh no. Boink, boink. Oh no. Ale happy holiday, holiday. Jo. Tak já letím v pohodě. Oh no, Láďo. O, dobrý. On tě chytal, to říkáš? Už asi ne. We should stop. Hello. Oh no. Láďo. To je bombo. Touto bombou končí i tento svět. To je nějaká elektřina. Myslíš, že když se toho dotknu, že mi to dá ránu?